Až teď jsem viděl zprávu, kterou vědci vytvořili během pandemie. Ano. Když ještě nebyly přesně definovány léčebné metody, rozdělili pacienty do dvou skupin. Za jednu z těchto skupin se modlili zdraví lidé. Modlili se za ní. Modlili se přesně tak, jak jim lékaři nařídili. Prosili o zachování pacientova života, o odmítnutí umělé plicní ventilace a o zkrácení hospitalizace. A podle toho se lidé modlili. Modlili se třikrát denně, celkem 4 hodiny. Nakonec lékaři porovnávali údaje, Ano. Údaje obou skupin byly porovnány. 4 hodiny, ano. Modlili se za zdraví těchto lidí, jak jim bylo uloženo. A vědci, lékaři porovnávali údaje těchto dvou skupin. Ano. A co se stalo? Ukázalo se, že modlitba nepřinesla výrazné změny. No. Představte si. To je třeba dokázat. Když jsem to četl, myslel jsem si, no teď uvidíme, jak se zlepšily údaje o zdraví lidí ve skupině, za kterou se modlili. Ne, řekněte mi prosím, pomáhá modlitba nebo ne? Modlitba pomáhá. Pomáhá tomu, kdo se modlí, a pomáhá i tomu, za koho se modlí. Tedy vždycky pomáhá. Ano. Jakou modlitbu slyší Stvořitel? Řekněte mi, prosím. Stvořitel slyší modlitbu, která vychází z otevřeného srdce. To znamená, že čím přirozenější je modlitba, tím blíže je ke Stvořiteli. Tedy taková, která není napsána někde v modlitebních knížkách. Ano, jistě. Žádná tištěná nebo psaná slova. Jen tak ze srdce, že? Ano. V jakých případech lze takovou modlitbu vznést? Na rozkaz, jak vidíme, je to těžké. Obecně, v jakých případech lze takovou modlitbu vznést? V případech skutečného utrpení. Čím blíže je přirozenému utrpení matky, děti, no ano, rozumím, takového typu. Blízcí přátelé, že? Ano. To znamená, že musí existovat nějaké spojení, že? Ano. S někým musím být spojen, pak to všechno vnímám mnohem naléhavěji. Ano. A takovou modlitbu uslyší Stvořitel. Takovou modlitbu uslyší Stvořitel a přibližuje nápravu.